dávno a pradávno, kdy dle starých pověstí českých předkové našich předků opustili vyprahlou Indii, aby se natrvalo usadili v srdci Evropy, v zemi zaslíbené, mlíkem a strdím oplývající. Bylo to dávno a pradávno, kdy si nahoře Řím usnesli a pojmenovali novou vlast po svém vůdci, praotci Čechovi. Bylo to dávno a pradávno, kdy po smrti praotcovi ženy došlo k události, která mohla navždy vymazat naší vlast a národ z mapy světa. Nechť o tom vypráví náš příběh. Jo, hele, my ti ho honíme a ty, no,
A ty se opak hodíš na záda. Konče. No, a je to. To známe. To já jdu raději za děvčaty. Ty se honí daleko jít a nedělej u toho takový povyk. Jdeš se mnou, Lumčo. Prosím tě, to musí říct jiná. Jo. Božský, moudrý Lumíre. A to slyší. Aha. Jdeš se mnou, božský, moudrý, Lumíre. No, to už zní líp. No. Tak nejdu. Ne. Sex bávenci není pro mě. Rozptyluje to mysl a pak už taky delší dobu trvá, než mi začne příštit. Co? Inspirace. Aha. A pak mám rozdělenou jednu takovou pěknou hitovku. Tak jsem s ní. 1, 2, 1, 3. Číšku, tak, to nemám, ale až to bude, tak to bude prda. Tas. Tak jo, a teď se mnou teda ty, ta oče. Se zbláznil za děvčaty teď. Podívej, teď by umřela žena. Tamhle ještě čmoutí. A já budu za děvčaty, to se nehodí. Víš co? No. Zítra se domluvíme. No, tak já už půjdu taky. Kazy na mě čeká. Jo, takže ne. No konce, ale za kance viděli víre, já do toho nevidím. Ale ne, kdybych přišel domů pozdě, to by byla mela, to by byla mela. No. Nechám tě ve tvém smutku, praotče, nechám tě ve tvém smutku. Beru s tebou, revíre. Beru. Já a toho kance. Slovanští bohové, stůjte při mě, to je pasta, to se zase nedostanu ke slovažu oběda. Ty můj Ty tam je obsazí, no. osiřelý praotečku, ty můj nešťastný vdovečku, tak opuštěný na tom pohanském světě. Co s tebou bude? Kdo se tě zastane? Kdo chutnou krmi tobě přihotoví? Kdo tě večer? Všechno už jsem promyslela. Však nadarmo mi neříkala tvoje žena a má nejlepší přítelkyně. No, mimochodem, upřímnou soustrast, praotče. Jsi hodná, Masičko, jsi hodná. Kdo se mě postará o mého holoubka? Až tady vlastně nebudu. Spoléhám na tebe. Co? Ty jediná to dokážeš. Ty jediná mě nahradíš. Ty jediná to mi připraví. No, a kdo se o tebe postará? Kdo chutnou krmi tobě přihotoví? Kdo tě večer polaská, až ulehneš na své vladarské lože? No, kdo je kdo? Dále! Jo! No přece. Jaký fakt hilpe, prosím tě, co blbneš? Bláznil ses? Nebo co? Jaký fakt zblázněs? Tak opuštěný na tom bohanském světě, kdo se tě zastane? Kdo ti zahřeje kože? No, kdo? Ale podívej, stejně venku teplo, jaký mám lože. Víš co, já ti co řeknu? Podívej. Teď mě umřela žena. Tamhle ještě čmoutí. Ještě jsem přijali trochu neposmutněla. Ty nám je jakhle zhurtá. No, co já? No. Tvoje manželka to tak chtěla. Cože? Pramáti, tohle? Pojď přemýšlet, pojď. Budeme spolu vládnout a krásně si to tady zařídíme. Ne, víš co, Vlasti, já ti něco povím. Já tě mám rád. Já tě mám rád, ale u tebe je to něco jinýho. Já tě mám rád jako kamarádku, jako přítelkyni, na kterou se můžu vždycky spolehnout.
No, No tak to si teda trhni nohou. tak si to myslel. Vlasta jako kamarádka. Ha. A jiná zahrát kože. Co? A jiná lože. Co? No, ale pochop, já se nechci jen hnedka ženit. No, já tě chápu. Až moc dobře. Ale o to si mě jako přát. Ale vlastně nepřeháněj. Mladoučké křehuličky se zachtělo stárnoucímu kocourovi. Co? Co? Ne. Ale jo. A starej, dobrej kombajn Vlasta. Nám už není dost dobrej. Ale Co? Vlasto, já od tebe chtěl porozumění a ne samé výčitky. Já ti dám porozumění, ale já chci chlapa, no. No a to nemusí být takhle. Chci chlapi, pojďte, tady Vlasta mi potřeba Ale bude. Mazejkaš! Měl jsem pocit, že tu někdo volal o pomoc. Myslela jsem, že se tu ubližuje ženě. Panici, stěrane, ty máš ale divné představy o ženách, to ti teda povím. No, Řekni mi, kolik ty vlastně máš těch svých otrokyň? já? No? Já? No, Lulu, Koko, Jo. Bubu, no, tamhle jsem někde zahlíd Mařenu. 16. A všechny jsou velice sečtělé. No, to ti chválím, sečtěle, ale víš co, hele, pošli mi večer nějaký ty si otrokyně, jo. To bych potřeboval bych s nima probrat něco z té staroslovanské historie. Literatura. Kor, před spaním, víš, to bylo vždycky. Oja. Člověka to rozptýlí, přijde na jiné myšlenky a hlavně mi neposílej nějaký čerpy. Ne, Jo? Peru s tebou. Peru. Jo, náš ubohý pravotec Čech. Však já vím, jak musí muž šílet po ženě, když s ní žije celý život. To já miluji svoji Šárku teprve 6 dní a už to bez ní nemůžu vydržet. Šárko, kvítečku, lásko moje milovaná. Ach, ctirade, mně se po tobě tak stýskalo. Mně taky, Šárko, mně taky. Půjdeme spolu běhat do březového háje. Co? Zase běhat do háje? Když jsme tam byli včera. Ctirade, No. já mám lepší nápad. Dej mi hubičku. Fuj, hubičku, vždyť ještě nejsme svoji a potom mohla bys mít miminko. Cože, po hubičce, jo? Ty blbečku jeden. Jen nech bejt. Víš, co říká moudrý umír? Když Perun dopustí, i Sukovice spustí. Pojď, Šárko, půjdeme spolu běhat do březového háje. A když tě chytím, No, a když mě chytíš, tak co? ale já tě stejně nedovolím. Ale no tak, ctirade, co když třeba náhodou zakopnu? Co když upadnu, co potom? No co? No a když tě chytím, ale ono je to strašně sprostý, Tak já se teda otočím. tak se otoč. No, tak čekám. Ale je to síla, Šárko. Jen do toho, miláčko, jen do toho. A když tě chytím, taková čuňárna. Musím ti dát 5. Víš co, do toho háje si jdi běhat sám. A kam půjdeš ty, no kam? No nikam, budu doma sama. Naši jeli na Říp. No, anebo jestli chceš, mohl bys dneska přijít k nám. Zbláznila ses, když vaši nejsou doma, když jsou na Řípě? Na Řípu jako na hradu. No teď říkám,
naří pě, jako na hradě. A potom, co by tomu řekli sousedi? Ty myslíš Germání? Ne, sousedi na nejbližší větvi. Já už to mám, Šárko. Půjdeme k vám do srubu a vezmeme sebou božského Lumíra. On je takový moudrý a sečtělý a budeme se od něho učit jeho staroslovenské moudrosti. Ale ne, moudrosti toho starého domýšlivého papriky. Nerozumím mu ani slovo a říká pořád samý blbosti. Lžeš, Lumír je boží pěvec a jeho ústy k nám promlouvá Perun a ostatní slovanští bohové. Ale ne, medovina z něho mluví. A pěvec, jo? Pěvec říkáš. Jednou nemá naladíno a po druhé je moc pošmourno. Ne. Žádná generálka u vás ve srubu nebude. Stirátku, prosím. Počkám se raději na generálku. To půjdu, radši si vybujem na kance. Je to mnohem méně nebezpečné. Horimíre! Sakra! Kde je zas ten pitomec? Horimíre! Oběd! Máme kajčí na borůvkách! Kazi, já ti tak závidím. Ten tvůj Horimír je takový mužný. Kazi, vyprávěj mi o plnění manželských povinností. Čauky! Nazdar, starý. Nazad! Neviděla jsi někdy toho šíleně krásného kluka z Prálcovy družiny? To myslí Kazi, toho odborového předáka, co nám začal hned tykat a říkal nám soudružky. Holky! Stát! Ani hnout! Kde je Libuše? Kde zas ještí? Líbo! Libuše! Líbo! Holky! Perun! Zase máte ty své ženské problémy a potřebujete moji věštírnu? Ne, tentokrát jde o muže. Mám z nich strach. Strach? Vždyť je to s nima docela prýma. Už aby tady byli. Je to přece úděl nás žen a myslím, že ze všech údělů ten nejpříjemnější. Co, holky? No, když já nevím, když ten můj panic stirát, pán na nic, je takový nesmělý. Kazi, řekni si mu Horimírovi, ať ho poučí o intimnostech. A nemohla bych ho poučit třeba já? Sakra, nechte si ty keci, vy kozy. Kolikrát ti mám říkat, že se jmenuji Kazi a ne Kozy. Nechte si ty hloupý chyby a poslouchejte. Co pak jste si nevšimli, vy hloupé husy, jak muži upevňují své pozice a berou veškerou moc do svých rukou? Máš pravdu, Vlasto. Máš pravdu, Vlasto. Říkají, že můžou všechno a kolikrát můžou ani trochu. No, nejenže nejsme už té vážnosti, co jsme bývávali, ale stále potupnější práce nám jsou přidělovány. Domácí kuchty a pučky z nás chtějí udělat. Pravdu díš. Víš, co mi říkal jeden holobrádek na pohřbu Praha? Počkej, schválně jsem si to napsal. Škoda, že umím číst. Nevadí, ale zapamatovala jsem si to. Panovali jste, klaněli jsme se vám, ale teď jste jako bludný ovce. To je tedy fakt. Chtějí z nás mít služky, bídné otrokyně a nástroje své chlípné rozkoše. Jo, budeme nástroje chlipné rozkoše. Nechte si ty keci pořád. To je tedy pravda, Vlasto, je to přesně jak říká. Žena musí vládnout a chlapu si vždycky... Ono jak by. Já jsem to tady dělat, jakože on takhle, ona takhle a on na ní jako takhle. A ty čumě jedno. Klid, holky. Jistě víte, že mně byly do vínku dány mimořádné věštecké schopnosti. Proto zkusím zjistit, jak v budoucnu budeme mužům vládnout. Věšti. Vidím město veliké,
kočkami, nákupy, dětmi, vidím ženy, mící okna, drhnoucí podlahy, vidím ženy v kuchyních úsporáku, no to je hrůza. To je hrůza. Líbo, a co vidíš ještě? Co dělají muži? Muži, jo? Počkej. Čuměj do nějaký bedny a pijou pivo. Klid, děvčata. Radši se meče postavíme, sednout a pokoříme to drzé mužské plémě, než abychom takhle skončili. Holky, a nechci pomlouvat, ale víte, jak nám budou říkat? Slepice. Vždyť jim vůbec nejsme podobné, děvčata rozbraně, nebo slepice drakatáři. No, klid. Tohle to my jsme nechtěli. My ne. Perun je nám svědek. Proto dáme mužům ještě jednu šanci, aby viděli, že nejsme tak podlé jako oni. Správně. Půjdu tedy za praotcem naším jménem, aby si mezi námi vybral dušku. Samozřejmě ze všech nejkrásnější, pokud možno, s vladařským nadáním, jako svůj manžel a spoluvládní, která nám zaručí naše práva.